Jak jsem prodával kapry. Řeknu vám, dnes není mnoho příležitostí, jak přijít ke koruně. A chce-li člověk udržet životní standard a žít takzvaně na vysoké noze, to je zkouřit Malbora, vést po bystrech světácké hovory a posunovat se po Praze vozy taxislužby, kterým my, domorodci barových stoliček, přezdíváme rychlé gumy, musí se člověk opravdu hodně otáčet. Záviděl jsem proto všem, kdo si v předvánočním schonu vylepšují svoji finanční situaci prodejem čehokoliv, ale hlavně pak kaprů. Mrzelo mě, že já, ačkoliv jsem od Třeboně a děda prý vlastnil dokonce rybníky s vodníkem, nemohl jsem se do žádné party, která ovládala pražské kádě, dostat. Až v loni se na mě usmálo štěstí. Vánoce byly přede dveřmi, sněhové vločky tančily za okny mé mansardy a některé i uvnitř. Zrovna jsem přemýšlel, jakou chorobu si mám vymyslet, abych nemusel jít do továrny pomáhat honit plán, když se rozdrnčel domovní zvonek. S nadějí, že mi listonožka nese peníze, i když nevím odkud, jsem vystřel ke dveřím. Za nimi byl šéf káďařů z Jungmanova náměstí zvaný Šupina. Potřebujeme tě, Algeno, řekl bez pozdravu. Kapři táhnou na Prahu a Tonyho vzali zelení páni do přírody na cvičení. Zítra v 7.00 u sedícího klasika Jungmana. Spolehni se, Šupino, pronesl jsem šťastně. Ale pamatuj si, že se nesmíš bát zimy, Algeno. Tony vydržel víc než sněhulák. Řekl ještě Šupina na odchodu a sjel neuvěřitelnou rychlostí po zábradlí do přízemí, což pro něj nebyl žádný problém, protože vždy v únoru dělá na Matějské pouti šéfa tobogánu. Den jsem prožil jako v mrákotách. Konečně přijdu k penězům a budu žít, jak se říká, ve vatě. Večer jsem jako obvykle na chvilku zaskočil do Alfy na Dýzu, abych zachytil cvrkot a prohlédl si u vchodu pořadatele kaskadéry, kterým závidím postavu a inteligenci. Všichni mi gratulovali. Zpráva o tom, že jsem se dostal k šupináčům, se zřejmě rozkřikla. Barman mi namíchal drink. Ledu ti moc nedávám, zítra ho budeš mít dost. Druhý den ráno, již před 7:00, jsem dorazil k sedícímu klasikovi. Šupina se dvěma kumpány si již hráli s kapry v kádích a co chvíli je krmili. Později jsem pochopil, že do nich cpou kameny, aby kapři byli těžší. Kdyby se na Vánoce místo kapru prodávali sumci, určitě by kolem Jungmana zmizela dlažba. Ty budeš u váhy, Algeno, řekl Šupina. Ale já vážení moc nerozumím, namítl jsem provinile. To je právě dobře. Pamatuj si, že i kilový kapr váží u nás nejméně 3,5. Potom vzal nůž, rozporcoval menšího kapra na velké kusy a krví zamazal stupnici na váze. Podíval jsem se do kádě. Zdála se mi poloprázdná, ale pak mi došlo, že většina kaprů plave pomalu u dna. Kameny je zřejmě táhly dolů. Nahoře byli jen ti jedinci, co po Šupinově manipulaci plavali břichem z hůry. Měli bychom je vyndat, navrhl jsem. Ti jsou přeci leklí. Zbláznil ses, okřikl mě Šupina. Proč myslíš, že jsem tě dal k váze? No to opravdu nevím. Tobě se přece jako feťákovi třesou ruce až k ramenům. V tvých prstech bude i leklý kapr čilejší než živý. A tak jsem získal přezdívku živá voda. Šupina se podíval na hodinky a tvořící se frontu. Za 5 minut zahájíme rybí show. Dopili jsme grog a oblékli si zástěry. Vyndal jsem z ruksáčku, který jsem si přinesl na peníze, gumové rukavice a začal si je navlékat. Šupina se na mě podíval. Živá vodo, na ty rukavice zapomeň, ty klidně můžeš půjčit Jungmanovi. Ale vždyť mi bude zima, 6 pod 0. No to je právě ono, musíš mít pořádně červené ruce a stále naříkat. To je zima, to je mráz, to je zima. Pamatuj si, tím jednak odvedeš pozornost od váhy a potom, když budeš přesvědčivě sténat, vzbudíš soucit a ženský nebudou hledět na korunu. Popřáli jsme si navzájem štěstí a zahájili prodej. Hodil jsem do sebe pár algen, aby leklí kapři byli co nejživější a začal jsem vážit. Je nějakej malej, ozvala se paní s podezíravýma očima. Malej, ale těžkej, pani. Máte štěstí, toho budete jíst až do 3 králů. Uklidňoval jsem babu a už balil prcka do novin. Seš skvělej, pochválil mě Šupina a než mi poslal na váhu dalšího kapra, dal mu ještě v kádi pořádně napít. Chvíli to šlo dobře. Hlásil jsem 3,5, naříkal na mráz a oživoval leklouše. Jakýsi důchodce se síťovkou požadoval kapra malého. To Šupinu rozčílilo.
Malý nevedem. Důchodce přistoupil ke kádi a holý ukázal do vody. Zvažte mi tohle, ten nemá víc než kilo. Pane, já si nenechám urážet naše ryby, tenhle macek má nejméně 2,5, potěr nevedem. Jestli scháníte něco do akvária, tak si zajděte do Zverexu, nashledanou. Tak já bych si ho vzala, ozvala se paní, co byla na řadě. Šupina mi hodil kapra na váhu. Pani, ten se mrzká, co? A má rovný 4 kila, ohlásil jsem suverénně. Vždyť měl mít 2,5, to víte, paní, voda zkresluje, ale naše váha nelže. Ale abych vám ušetřil práci, tak vám ho zabiju. A praštil jsem leklouše paličkou do hlavy. Náhle jsem zaslechl u kádě hádku. Tady si vedu manžela jako svědka, kuchala jsem vaši rybu a našla jsem v ní tohle, křičela paní v kožichu a vyndala z papíru kámen jako vejce. Paní, příroda je mocná čarodějka, nenechal se zaskočit Šupina. Někdo tam má šutr, jinej najde perlu. Perlu? To snad mívají škeble, ozval se manžel svědek. Seš nějakej moc chytrej, reagoval Šupina na kvašeně. Hlavně ty si rychle odveď tu svoji škebli, co vypadá jak starý eskimák po zimním spánku. A neruš vánoční prodej. K mokrému pultu se přikolébala stěží udržovaná dáma neurčitého věku. Jak poznamenal Šupina, něco mezi 50 a smrtí. Tohle si dovolíte prodávat lidem, vyndala z tašky rybu. Nemá ploutve. Pani, zahleděl se Šupina upřeně na její smutný chrup. Nikdo nejsme komplet. K večeru jsme měli finito. Prodali jsme všechny kapry a skoro všechnu vodu. Přistupte ke mně, učedníci moji. Já neměním vodu ve víno, já ji měním rovnou ve smetanu, zvolal Šupina a podával každému z nás modrou bankovku. Následujte mě, jdeme na večeři. Vesele jsme vykročili, protože nikdo z nás učedníků netušil, že se jedná o večeři poslední. Manžel od starého eskimáka se ukázal jako pěkný dáš. Celé odpoledne sledoval náš prodej kaprů přestrojený za vánoční stromeček. To, co jsme považovali za prskavky, byly fotoblesky. Stromeček bohužel fotografoval ne nás, ale hlavně váhu. A ta nás položila. U výslechu se mi třásly už ne na ruce, ale třásl jsem se celý. A tak veselé Vánoce na Jungmanově náměstí skončily pro nás smutně. Už sedí nejen klasik, ale i my všichni se Šupinou.